Pak Jiřímu Chybovi a Františku Dělákovi. Teď ale už takovýho Vika Karetu na první pozici, tuhle chvíli už terén, ho jsem zmiňoval jako prvního Josef Kňášek. Vidím tam také Daniela Bittnera, který se tam dostává teď, ano, na druhou pozici, podíval se tam tím tou levou stranou, na vnitřní straně, levotočivé zatáčky. Na první pozici tedy Josef Kňášek, muž, který reprezentuje KH Tour Giant Cycling Team. Start, který jsme slibovali, start, který se stal realitou. Kategorie Masters má svoje skupinu pěkně pohromadě. Ondřej Zelený, podle předpokladu, přiváží na svých zádech Jiřího Chybu. Tahle dvojice by měla udávat tempo, při nejmenším nasloukal. Mezitím ale startují experti. Kategorie expertů vyráží na trať tuhle chvíli na čele dvojice, která se bude muset porovnat po první pravotočivé zatáčce, konkrétně Lukáš Gregor a Viktor Stošek. Ty si dobře pohlídali, jak jeden druhého, tak druhé zatáčkou dnešní vítězství. Lídr kategorie kadetů se dnes jmenuje Daniel Wittner a je to závodník, který reprezentuje autorským stupno, národní, který si připíše 75 bodů pro svoje hodnocení straba českého poháru horských kol. Daniel Wittner, vítěz kategorie kadetů, za ním by se na druhém místě měl udejit Samuel Jirouš české spořitelny a na třetím Martin Fešťák. Jdeme už teď se straba českého poháru horských kol, se dnes umístí reprezentant české spořitelny Specialized Junior Mountain Bike Team Samuel Jirouš. Jen Daniel Wittner byl dnes nakonec lepší než tento biker české spořitelny, který se bude připisovat 65 bodů do průběžného hodnocení letošní série strapa českého poháru horských kol. Připomínám, že dnes hodně samotný závod objednilo a to je Jiří Chyba, který jede v kategorii Masters pro druhé místo a stříbrnou pozici. Je to potvrzené za 53 minut a 3 vteřiny se ztrátou 1 minuty a 5 vteřin je Jiří Chyba na druhém místě. Za ním si třetí pozici vybojuje Miroslav Kobe, ten už je tuhle chvíli na začátku cílové rovinky, muž, který se dlouho držel na této pozici v rámci dnešního souboje, bude přiběžovat 60 bodů do svého výsledkového bloku, pokud jde o letošní sérii Strava českého poháru horských kol. Mezitím ale ještě zamíříme pro dalšího vítěze Josefa Kamlera, který také suverénně, to je reprezentant Erste Premier Sport Team, mezi experty zvítězí obalem experty, ale těmi, které si přivezl o jedno kolo zpět ještě do cílové lajny. Protože jeho vítězství Josefa Kamlera bylo naprosto suverénní, na ním by se měli ukázat na druhém a třetím místě jeho soupeři, kteří měli ale poměrně velký odstup od lídra pořadí kategorie expertů na půl minuty. To bylo u Viktora Stoška a o další 15 sekund potom u Jakuba Kavalíra. Míříme právě do cílové lajny, kde nám dojíždějí ještě závodníci kategorie karetů, ale tady Jakub Kavalír. Jakub Kavalír teď je nakonec na stříbrné pozici s odstupem 42 sekund na dnešního vítěze Josefa Kamlera. Vyhlížím, může se stát tím číslem 106, kterého teď vidím v cílové lajně. Ano, to je Viktor Stošek, MS Bike Academy Racing, nakonec na třetím místě. Dlouho držel pozici číslo 2 v průběžném hodnocení, nakonec je z toho ale třetí příčka v závěrečném hodnocení kategorie expertů pro dnešní první závod Strava českého poháru horských kol. Paráda! Tři nejlepší známe v kategoriích kadetů, také v kategorii Masters a teď už také díky třetímu problémy tam měl fartovním rošku úplně na pravé straně spolu závodníků z bikerů, který naštěstí situaci dobře zvládnul, výborný stav u Dominika Průka a Josefa Jelínka, Dominik Průdek, ten včera ukázal svoji sílu v rámci eliminátoru, kdy nakonec dominoval, teď trošku problémy na samotném začátku, konkrétně v podání borce, který si
Adama Mita z Trek Team už přijímá gratulace na začátku cílové rovinky a gratulace naprosto oprávněné. Dnes to nebylo jednoznačné vítězství, dnes to byla absolutní dominance ze strany Josefa Jelínka a proto zasloužený triumf v prvním závodě letošního ročníku Strabag českého poháru horských kol a o druhém místě už je v tuhle chvíli také rozhodnuto. Dívám se na polské barvy, které se nám za chvíli objeví v levotočivé zatáčce na začátku cílové rovinky. Mezitím se ale bude také bojovat o jednotlivé pozice. Připomínáme, že za další místa se dál vedou body do Strabag českého poháru horských kol. Druhý muž průběžného a za chviličku už konečného pořadí se jmenuje Tomáš Buzinský, závodník polské sáhy LKK Lux Slavno, také naprosto jednoznačně uhájí stříbrnou pozici v rámci dnešního závodu Strabag českého poháru horských kol. Na třetím místě by se tady měl objevit Jaromír Skála, závodník české spořitelny Specialized Junior Mountain Bike Team, a to se také v tuhle chvíli děje. Už ho tady vidíme při nájezdu do posledních desítek metrů jeho závodního boje. Dnes může zůstat už naprosto v klidu, čtvrtý muž pořadí teprve teď výjíždí z lesní sekce a tím pádem může slavit se svými přáteli a podporovateli. Jaromír Skála je třetí muž konečné hodnocení juniorské kategorie Strabag českého poháru horských kol. Tady je čtvrtý muž, který s ním dlouho držel partu, který s ním dlouho držel tempo, Jonáš Dezina, NS Bike Academy Racing, dnes z jeho podání taky velmi dobrý výkon, velmi dobrý závod. Tahle čtveřice se rozhodně hodně odměnila v tom, který na 1 hodinu 10 minut a 10 vteřin připočítává cené body do celkového hodnocení českého poháru. Až do pěta přicháte, tak jako to vypadalo, že to je kategorii cené body také pro Vojtěcha Božnicku odkází a postava 1.08.29. Ještě jednou, ale o 11 měsíců dále, to znamená duben 2016 a zároveň olympijské body do té kvalifikace pro olympijské hry v Riu. Rozhodně se dostaneme k tomu, jak to bude vypadat a jak by ten souboj mohl vypadat také v kategorii muži elite. Teď už ale pojďme do prvních metrů kategorii ženy elite do třeba 20 let a také juniorky a vidíme tady velký souboj i hned v první metr závodu. Na první pozici se dokázala tuhle chvíli napačit Lucie Veselá, která na svých zádech leze Barboru Prudkovou, ta je tam schovaná na druhém místě a kategorie žen elite a do 23 vyráží na podaří start a jak ona a všechny její soupeřky budou na tom poprvní pravotočivé zatáčce. Výborně odstartovala Denis Adela Šafářová, velkou chybu tam udělala Petra Kozelská, která si bude muset probíjet tím startovním polem směrem nahoru, nepodařilo se jí. Dobře našlápnout do ledy Pavla Halíková, závodnice, která patří do elitní kategorie. Po levé ruce má start kadetek, to je skupinka, která nám teď vyráží, uvidíme, kdo lépe zvládne tu startovní rovinku. Naprosto s klidem výrazem Jusina Bolta na stovce, Jana Tesařová na první pozici, Tereza Vaníčková na pozici číslo 2 po startovní rovince. Jak to vypadá na mezičasech, pokud jde o... Ženské kategorie závodnice, která se ale reprezentuje Českou republiku.
budou patřit dalším závodnicím, které by měly bojovat o co nejlepší pozice. 702 a 705, to znamená, že v tuhletu chvíli Monika Konečná, teď už 733, 511, Magdalena Mejšenová se stává suverénní vítězkou kategorie kadetek. Bylo to 25 vteřin na její soupeřky, uvidíme, jaké budou ty rozdíly právě v tuhle tu chvíli. Něco ale na tom nemění, že Magdalena Mišonová, závodnice reprezentující Sokol Veltěž, je závodnicí, která se startovním číslem 511 se stává naprosto s přehledem vítězkou kategorii kadetek a právě Magdalenu Mišonovou uvidíme na stupních vítězů na tom nejvyšším stupínku. Teď ale budeme hledat startovní čísla 502 a 501, protože to jsou závodnice, které by měly atakovat druhé a třetí místo právě mezi kadetkami. Se startovním číslem 502 Tereza Vaníčková pojede pro druhé místo. Gratulace směrem Tereze Vaníčkové, která udržela druhou pozici se ztrátou 42 vteřin a 7 desetin. Kdo bude na třetím místě? Měli bychom tady hledat pravděpodobně Moniku Kučerovou se startovním číslem 503 a nakonec je to ano, 501, Tereza Sásková bere bronzovou medaili a třetí místo a zároveň 60 bodů do celkového hodnocení českého poháru. Pánová udrží tu svoji výbornou formu v letošní sezóně a stává se závodnicí, která naprosto dominantní. Závodnicí, která se letos výborně vedla také tady v Praze Řepích, protože je to suverénní vítězka dnešního závodu. Jana Čečinkarová ukazuje svoji formu i tady v Praze a stává se naprosto s velkou převahou vítězkou závodu, který srovnává kategorie elite a do 23 let. Jana Čečinkarová opravdu klobouk dolů před tím, co dneska předvedla, protože je to závodnice, která si to sama odtáhla a sama se dostala až do cílové rovinky. Zaslouženě bude brát v kategorii do 23 let 75 bodů, protože 75 bodů, to je ta hodnota, která se připočítává vítězce, případně vítězům ostatních kategorií za vítězství, a bude to tak platit také u Jany Čečinkarové. V tuto chvíli bychom měli být ale připraveni také na Karlu Štěpánovou z Kona Cycling Point. To je závodnice, která naopak povede čelo kategorie ženy elite. Karla Štěpánová, které zbývají posledních 15, 10, 5 a teď už také s Karlou Štěpánovou jsme v cílové rovince. Závodnice, pokud si oddělíme kategorie do 23 let a ženy elite, je tou, která ovládla kategorii ženy elite s 52 vteřinovou ztrátou právě na Janu Čečinkarovou, která ale dokázala skutečně uhájit ty pozice napříč všemi závodnicemi ve startovním poli. Jana Čečinkarová, která je teď tady společně s námi a bude také hodnotit to, co budeme moci vidět dál, protože teď už opravdu tady máme pouze kategorie ženy elite a ženy do 23 let. Jana Čečinkarová s výbornou formou a já se kladím, Jano, moc blahopřeju, ahoj. Ahoj, dobrý den. Jakým způsobem se vyvíjel závod z tvého pohledu? Tak závod se vyvíjel poměrně hodce. Bál jsem se startu místem dopředu, ale hnedka v první zadáčku se to natáhlo a dostala jsem se dopředu a pokud jsem se snažila jak zjít, bohužel dneska nepřála štěstí. Měla hodně technických problémů, takže pak jsem celý závod vyjížděla sem. A stává se to právě v tuhletu chvíli a tady bude ostrý souboj o to, kteří závodníci pojedou to první mírné pravotočové zatáčky na těch nejlepších pozicích. Viděli jsme tam startovní číslo 7 a také startovní číslo 3. Uvidíme, jestli vše bude bez problémů a každý ze závodníků dostane dostatek prostoru k tomu, aby vyjel do první vykrosové části tak, aby skutečně prodal svoje startovní. Go, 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 go.
mezi nejlepšími závodníky, které dnes můžeme vidět na startu a zároveň také v první části dnešního okruhu. Jede se na 8 kol, pouze to 8. v cílovém prostoru rozhodne o tom, kteří závodníci se i hned potom, co dokončíme finální dny tohoto závodu, tedy Strava českého poháru, dostaví na první, druhé nebo třetí místo další závodníci a už je dohromady 55 závodníků, kteří náma projeli první mezičasem. Můžeme vidět, je to také Dominik Starý nebo Michal Benda, už také Pavel Čedivý, který uzavírá pátou desítku startovního pole. Opravdu Jabdu, velmi nasekané startovní pole, které má nejen na ty hlavní favority, ale také na... Protože se jdeme pro startovní číslo 2, ale vidíme tam také výborný dojezd, pravděpodobně Honzy Vasla, Jan Škarnec, ale bude stačit na první pozici Jan Vasl, do toho tady ještě všechno a hluboký respekt před Janem Vaslem, který dojíždí na druhém místě, zároveň na první pozici kategorie do 23 let. Jan Škarnec a Jan Vasl, první dva závodníci, teď už ale uvidíme také závodníky se startovním číslem 3 a to by měl být Jan Nesvadba. Pokud se nestalo nic neočekávaného, tak Jan Nesvadba si dojede pro třetí místo. Výborně to on zarozjel a teď bude brát třetí místo. Pokud se podíváme na to celkové vedení, tady ale výborný dojezd, jak Jana Škarnicla, tak především Honzy Vasla, který ještě do toho šlápnul a možná kdyby se jelo ještě jedno kolo, ale teď už jsou dané výsledky, teď už dojíždí také startovní číslo 5 a to bude Tomáš Paprska. Bajkerka Čes cyklotým Tábor Denisa Lukešová. Druhé místo vybojovala polská závodnice reprezentující USK Sokol Květy Magdalena Zielinská. A vítězství putuje do České republiky zásluhou bajkerky Nutrend Specialized Racing Adély Šafářové. Starostka městské části Praha 17, paní magistra Jitka Sinková, už mnohokrát byla u bajkových závodů a jsme za to velmi rádi i dnes, stejně jako ředitel ASC Dukla Praha plukovník Jaroslav Přišťák. Právě teď předává ceny nejlepším juniorkám Denisa Lukešová, Magdalena Zielinská a Adéla Šafářová. Skála. Druhé místo pokutuje za polskými barvami. And the second place is Tomáš Budzinský, LKK Lux Slovno.
a vítězem kategorie juniorů se v dnešním českém poháru stává za tým SRAM Mita Strek Josef Jelínek. O 33 vteřin dokázal Josef Jelínek vyhrát a zvítězit. Na třetím místě pak Jaromír Skála, který se vešel do jedné minuty pokuty. A se podíváme na rozdíly těchto bikerů. Vešla s racem Barbora Průdková. Druhé místo obsadila second place goes to Nadia Heger, S2 Bike Store Team. Výborná závodnice z Rakouska jde tedy na druhou pozici. Vítězkou kategorie žen do 23 let se stává bajkerka SRAM Mita Strek Jana Čečinkarová. Jana Čečinkarová systémem Start Cíl dokázala dnes ve velmi početné konkurenci v kategorii žen do 23 let zvítězit. A dobře si je toho vědomá také starostka městské části Praha 17. Stává Jan Vastl Bianchi Counterwell. Jan Vastl, který si musel poradit i s technickými problémy. Nic to ale nezměnilo na tom, že právě tenhle ten biker si teď pokládá ceny za první místo a přijímá od plukovníka Jaroslava Třišťáka také gratulace a blahopřání za první místo. Tři nejlepší v kategorii do 23 let, Jan Reichardt, Matěj Průdek a Jan Vastl. Poprvé se dostáváme ke kategorii, kde si budeme vyhlašovat hned pět elitních závodnic, tedy kategorie ženy elite. Na pátém místě se v dnešním českém poháru umístila za KC Kooperativa Jablonec nad Nisou Pavla Havlíková. Čtvrté místo dnes patří bikerce Outcircle Cycling Janě Kesek-Štefkové. Posuneme se ke stupňům vítězům. Dnešní bronzovou pozici vybojovala Jitka Škarniclová, česká spořitelná Accolade. V kategorii ženy elite se dnes na druhý stupínek postaví Karla Štěpánová, Kona Cycling Point. A vítězkou dnešního závodu kategorie ženy elite se stává bajkerka SRAM Mita Strek Jana Čečinkarová. Janu Čečinkarovou, kterou jsme samozřejmě viděli už v kategorii do 23 let, teď ale jsme v elitní kategorii, to znamená, že teď jsme v tom absolutním pořadí a Jana Čečinkarová ukázala i v tomto závodě, že ta forma pro sezónu 2016 je naprosto úžasná a ukázala to právě i v porovnání s nejlepšími závodnicemi kategorie ženy elite. Prize money, které patří do rukou nejlepším ženám. Blahopřání všem pěti, které dnes byly právě v top 5, tedy do pátého místa. Pátá Pavla Havlíková, čtvrtá Jana Kesek-Štefková, třetí Jitka Škarniclová, druhá Karla Štěpánová a celková vítězka Jana Čečinkarová. Kategorie
muži elite a to je závěrečné vyhlašování v rámci Strabag Českého poháru horských kol pro rok 2016 tady v Praze Řepích. Opět pět nejlepších, pojďme na to. Na pátém místě se dnes umístil bajker České spořitelny Ecolite Matouš Ullmann. Čtvrté místo dnes vybojoval za Express CZ Merida Team Kolín Tomáš Paprstka. Stupně vítězů budou patřit také třetímu v pořadí, kterým se stává také za Express CZ Merida Team Kolín Jan Nesvadba. Napínavé až do závěrečného kola, tak vypadal souboj o první místo. Druhé místo dnes nakonec patří bikeru Bianchi Countrywell Janu Vlastlovi. A vítězem českého poháru kategorie muži elite, tedy konečného pořadí, se stává jezdec SRAM Mitas Trek Jan Škarnice. Pět bikerů, pět úžasných výkonů na osmi kolech dnešní trati a závěrečné gratulace z rukou starostky městské části Praha 17 magistry Jitky Sinkové a také ředitela ASC Dukly Praha plukovníka Jaroslava Pryšťáka. Muže, který i hned za paní magistrou teď bude předávat ceny a také prize money, které samozřejmě náleží k českému poháru a o to víc, že se jedná o český pohár kategorie C1, což je ta největší kvalita, která dává dohromady ty nejlepší borce nejen z České republiky. Teď do rukou také Janu Vlastlovi a vítězi dnešního dne. Pět nejlepších bikerů v konečném pořadí, pátý Matouš Ullmann, čtvrtý Tomáš Paprstka, bronzový Jan Nesvadba, stříbrný Jan Vastl a celkový vítěz Jan Škarnicl. Hodně štěstí a sil do další přípravy v sezóně, která bude ještě hodně náročná a zároveň hodně dramatická, s tím i